Výroční cyrilometodějská pouť bude přesně za týden a moravský Velehrad dnes s úlevou ohlásil hotovo. Skončila oprava baziliky, připraveno je zázemí pro tisíce poutníků. Vzhledem ke kulatému výročí jich má do poutního místa přijet až o třetinu víc, než je obvyklé. Minimálně 30 000 lidí. To je účet za 3letou proměnu Velehradu. Třeba za výměnu krouhviček na věžích, velkomoravské vykopávky na nádvoří, stejně jako za návrat k důstojné výzdobě významné moravské svatyně. Tak, s tím už si poradíte, že? Už za týden bude prostranství před bazilikou plné poutníků. Obvykle jich dorazí kolem 20 000. Na oslavu výročí věrozvěstu jich ale přijede podstatně víc. Auty, autobusy nebo na kole. Je to jubilejní rok. Já si dovedu představit zvýšení návštěvníků zhruba o 30%. Parkování kol kdekoliv během pouti, tak to ani náhodou. Duchovní prostor musí zůstat výhradně pro pěší. Tisíce kol skončí na hlídaném parkovišti. Ladí se už jen detaily. Třeba tito dva muži, je jim 80 a 70, přijeli z Kyjova a Vnorov, jen aby svou prací bez nároku na odměnu dali najevo, jak jim na vzhledu poutního místa záleží. Dobrý pocit, že jsme něco vykonali pro společnost a pro společnost takovou, která potřebuje tu duchovní obnovu. Národní poutí vyvrcholí oslava příchodu slovanských věrozvěstů před 1150 lety. Navzdory neúčasti papeže to bude klíčová duchovní událost roku. Josef Kvasnička, Česká televize. Na souvislosti s oslavami příchodu slovanských věrozvěstů se teď pozornost upíná především k Velehradu na Uherskohradišťsku. Právě tam oslavy zakončí zítra národní pouť. A do Velehradu míříme i my za redaktorem Lubošem Dostálem. Luboši, přeju hezké ráno. Připomeň prosím vazbu Velehradu a cyrilometodějské tradice. Proč právě Velehrad je v připomínce věrozvěstů tak zásadní? Dobré ráno. Takzvaný Veligrad byl mocenským a taky náboženským centrem Velké Moravy. Byl také metropolí arcibiskupství svatého Metoděje. Žádné kroniky ale neuvádějí, kde přesně se Veligrad nacházel. Od středověku se věřilo, že právě tady, na tomto místě. Ve skutečnosti na počátku 13. století nově založený klášter pouze převzal toto prastaré jméno. Dnešní archeologové jsou přesvědčeni, že skutečný Veligrad se nenacházel přesně tady, ale asi o 5 kilometrů dál na území dnešního Starého Města a Uherského Hradiště. Se vznikem kláštera a baziliky se ale z tohoto Velehradu, kde právě stojíme, stalo centrum vzdělanosti, stalo se z něj slavné poutní místo, které cyrilometodějskou tradici připomíná. Zmíním ještě 2 události z minulosti celkem nedávné. V roce 1985 sem přišlo asi 200 000 lidí u příležitosti 11. výročí smrti svatého Metoděje a tehdejší účastníci toho shromáždění doslova vypískali samozvané řečníky z řad tehdejších komunistických funkcionářů a žádali, aby sem na Velehrad byl oficiálně pozván papež Jan Pavel II. On sem skutečně přijel krátce po pádu totalitního režimu na jaře roku 1990. Tolik krátké ohlédnutí za dlouhou historii Velehradu a teď už se budeme bavit o žhavé současnosti, budeme se bavit o dnešku a to s naším hostem Josefem Kořenkem, koordinátorem Dnů lidí dobré vůle tady na Velehradu. Dobré ráno, pane Kořenku. Dobré ráno všem lidem dobré vůle a zvláště pak divákům České televize ze staroslavného Velehradu. Připomínáme si 1150. výročí příchodu Konstantina a Metoděje na Velkou Moravu. Je Velehrad už opravdu připraven přijmout ty 10 000 poutníků, kteří se míří? Já se domnívám, že ano, ta příprava probíhá samozřejmě ne pouze v těchto dnech, ale je to otázka celého roku, konkrétně toto výročí 1150 let příchodu svatých Cyrila a Metoděje na Moravu je připravován už téměř 2 roky a já můžu říct, že už od 1. července je tady asi několik stovek, dá se říct, dobrovolníků, kteří připravují jednotlivé projekty, které se v těchto dnech, to znamená dnešního dne a při zítřejším vrcholu, to znamená při slavné národní pouti, budou na místě zde realizovat. Já jsem připomněl, že tady v roce 1990 byla hlava katolické církve papež Jan Pavel II. Je známo, že i současný papež byl letos zván na oslavy. Víme už několik měsíců, že tady nepřijede. Co pro vás ta informace znamenala? Byli jste jenom zarmouceni, nebo jste si možná i trošku oddechli?
No, já bych k tomu řekl takovou perličku. Já jsem měl tu čest, že jsem mohl být ve zvláštní delegaci, která vezla zvací dopis pana prezidenta přímo do Vatikánu za svatým otcem a byl jsem při těch rozhovorech se svatým otcem Františkem a opravdu on byl o celém výročí informován a ještě v těch dnech, kdy my jsme tam byli, to znamená 1. května, se jeho program připravoval, ale jak vidíme ze současných kroků, tak nepodniká žádné pastorační cesty, ale v podstatě řeší všechny události, které jsou v Římě a ve Vatikánu a my domníváme se, že nás poctil velkou ctí, že vyslal svého papežského legáta, arcibiskupa záhřebského kardinála Josipa Bozaniče. Znovu se zeptám, byla to určitá úleva? Myslím, jestli by ta příprava byla složitější, kdybyste věděli, že papež skutečně dorazí. Tak já si myslím, že my jsme připraveni opravdu na obě dvě varianty. Určité diplomatické věci asi by tam byly trošku složitější, ale papežského legáta kardinála Bozaniče chceme přijat se všemi podstami, které mu náleží a také celá ta příprava 1150 let příchodu svatých Cyrila a Metoděje je adekvátní obou dvou návštěvníkům. Očekává se příjezd nebo příchod desítek tisíc poutníků nejen z celé republiky, ale z celé Evropy. Zkuste nastínit, co je tady čeká, zkuste vypíchnout hlavní body programu, jak dnešního, tak zítřejšího. Ano, já bych jenom chtěl zdůraznit, že opravdu míří k nám poutníci z celé Evropy, jenom například ze Slovinska je vypraveno 40 poutních autobusů a co se týká dnešního a zítřejšího programu, tak dnešní den je určen především pro všechny lidi dobré vůle, jak jsem říkal, probíhá tady řada programů pro rodiny s dětmi, řada vernisáží a výstav. Je tady jedno z největších setkání vozíčkářů v Evropě vůbec, které organizuje Maltéská pomoc. Dnešní večer vrcholí přímým přenosem koncertu Lidí dobré vůle, na kterém účinkuje Zlínská filharmonie společně s jedním z nejžádanějších baritonistů současnosti Italem Franco Vasalem. Za Českou republiku zde vystoupí solista Národní opery Roman Janál, z Estonska přijede mladá sopranistka Kaja Rytel, která má už svou premiéru v Královské opeře v Londýně. A po skončení koncertu, který je benefiční, následuje duchovní program tady zde na tomto prostoru a adorace v bazilice, která bude vrcholit v 11 hodin večer mší svatou. Vrcholem oslav cyrilometodějských zde na Velehradě je zítřejší bohoslužba, která začíná v 10:30. Je přenášena v přímém přenosu Českým rozhlasem na Radiožurnál a Českou televizí a hlavním celebrantem je právě papežský legát pan kardinál Josip Bozanič z chorvatského Zágrebu. To byl Josef Kořenek, hlavní koordinátor letošních oslav tady na Velehradě. Díky vám za informace a hodně štěstí, ať všechno klapne, včetně počasí, které u takových akcí je určitě velmi důležité. Hezký den a hezký den z Velehradu taky divákům. Ano, nutno dodat, že pouze pro tuto chvíli, protože zpravodajská 24 se na Velehrad dnes i zítra vrátí opakovaně. Hezké ráno. Dobré poledne. Já mohu potvrdit, že zatím řádově první asi stovky poutníků dorazili na Velehrad. Mezi nimi například vozíčkáři, které tady odpoledne čeká jejich tradiční setkání. Jinak návštěvníci Velehradu se mohou těšit na mimořádné duchovní, ale taky kulturní zážitky, jak už bývá zvykem. A dnes večer tím vrcholem bude takzvaný Večer lidí dobré vůle, charitativní koncert. A jeden z účinkujících tohoto večera je i naším vzácným hostem primář Hradišťanů, pan Jiří Pavlica. Dobrý den. Dobrý den, hezký den z Velehradu. Prozraďte, pokolikáte už ve vašem případě a s jakými pocity? Tak v mém, ale nejenom v mém případě, je to už 14. ročník a vždycky si říkám, jak ten čas letí, když se rok s rokem sejdeme a my se sejdeme tady a vždycky doufám za hezkého počasí, že to vydrží i dnes. Když jsem přesvědčen o tom, že ta akce má smysl, tak pak má smysl se i setkávat. Je to pro vás mimořádné nejen tou číslovkou letos? Já bych to nečísloval. Já si myslím, že vždycky jsem se vnímal jako běžec na dlouhou trať. Stejně tak vnímám to, při jaké příležitosti se tady scházíme. Tím spíš, že letos je to ještě podpořeno tím výročím 1150 let od příchodu svatých Cyrila a Metoděje. Ale hlavně tím, že vždycky se tady na Velehradě vybírá, jsou to charitativní koncerty a vybírá se jakési prostředky potřebným, abych tak to řekl naprosto obecně. Jaká bude náplň jednak vašeho vystoupení a možná i vašich kolegů na jevišti? Tak letos je to hodně ve znamení tedy vážné hudby letos. Je tu Filharmonie Bohuslava Martinů, jsou tu zahraniční hosté, baritonista Franco Vasalo z Itálie,
je tu altistka Kai Rytel z Estonska a ti dva mají symbolizovat jakési zbližování kultur, protože Velehrad by měl být a je, doufám, centrem duchovních směrů východu i západu. Takže toto je takové místo zbližování, čili stavění mostů. Ale pak jsou tu samozřejmě také čeští solisté. Musím dodat, oba jsou rodem Slováci, ale čeští solisté Národního divadla v Praze, Simona Šaturová, Roman Janal. No a nemůže tu chybět domácí sbor Stojanova gymnázia z Velehradu s dirigentem Filipem Mackem, no a pak my s Hradišťanem. A to všechno bude mít na starosti pan dirigent Stanislav Vavřínek, tak má toho na starosti hodně. Díky za hezké povídání a krásné zážitky vám i nám z Velehradu. Jiří Pavlica, zdravíme z Velehradu. Oslavy na Velehradu budou i hlavním tématem dnešních událostí v regionech v 18 hodin. Luboši, děkujeme. Z koncertu Jiřího Pavlici a nejen z něho v rámci dnešního večera Lidí dobré vůle přinese přímý přenos Česká televize. Ta bude živě vysílat slavnostní bohoslužbu taky v pátek dopoledne. Obojí nabídne program ČT2. Výročí 1150. výročí příchodu věrozvěstů a jejich odkazu se budou věnovat i 3 dokumenty, na kterých se Česká televize podílela. Ve Velehradě na Uherskohradišťsku začaly Dny lidí dobré vůle. Připomínají 1150. výročí příchodu věrozvěstů Konstantina a Metoděje na Velkou Moravu. Oslav se zúčastní 10 000 poutníků. Do Velehradu teď živě zdravím Luboše Dostála. Luboši, co se momentálně na známém poutním místě odehrává a jaké zajímavé hosty Velehrad čeká? Dobrý den z Velehradu. Já si troufnu odhadnout, že teď už se počet návštěvníků dá řádově počítat na tisíce a další se sem blíží. Zatím ti, co jsou tady, jsou spíše rozptýleni po Velehradu, ale postupně se scházejí tady směrem k prostoru před Velehradskou bazilikou. Podle pořadatelů a taky podle policie by se letošních kulatých oslav cyrilometodějského výročí mohlo zúčastnit až 50 000 lidí a pokud bude přát počasí, tak zřejmě tento odhad může být reálný. Chybět, jak naznačila, nemají významní hosté, například papežský legát, záhřebský arcibiskup Josip Bozanič, taky samozřejmě čeští církevní vysocí hodnostáři, například kardinál Duka, arcibiskup Graubner. No a my každou chvíli očekáváme taky příjezd hlavy státu, prezidenta Miloše Zemana, který by tady měl setrvat po oba dny oslav. Měl by se taky účastnit zítřejší slavnostní mše. Přijedou taky šéfové obou komor parlamentu, další politici, umělci, ale Velehrad především, jak už bylo řečeno, patří obyčejným poutníkům. Už si řekl, že dorazit může až 50 000 poutníků. Co jim Velehrad nabídne? Dnes to především jako vrchol dnešního programu bude večer lidí dobré vůle, tedy tradiční benefiční koncert. Zkoušku teďka slyšíte za mnou, ten koncert se tu koná po 14. Ale program dnes nabízel a stále nabízí třeba taky ruční přepisování Bible, soutěže pro děti a samozřejmě výstavy. Jedna z nich je zvlášť neobvyklá, zajímavá, troufnu si říct unikátní. Prostřednictvím makety přibližuje mimořádně vzácnou památku, která je srovnatelná snad jen s korunovačními klenoty. Kopie relikviáře svatého Maura, unikátní exponát jedné z nejzajímavějších výstav ve Stojanově gymnáziu. Její daleko bohatší předloha s drahými kameny, soškami a reliéfy z pozlaceného stříbra patří k nejcennějším památkám v zemi. Maketa zase láká na autory. Vytvořili ji vězni, odsouzení k mnoha letům za mřížemi. Všechny ty díly jsou odnímatelné na magnetech, včetně soch. Kopie vzácné památky tak vychovává hned 2krát. První vězně při její výrobě, teď nevidomé, pro které ji odsouzení vytvořili. Můžete vyprávět, popisovat, že ale oni získají ten kontakt vizuální až hmatatelný. Dřevěný relikviář je součástí výstavy Jít cestou naděje, která představuje různá díla žen i mužů ve vězení. Jejich umění překvapilo nejednoho návštěvníka. Se formují lidi, nad kterými už se skoro zavírá voda, a to je úžasný. Kopie relikviáře bude ve Stojanově gymnáziu k vidění do pátečního poledne, pak jej zaměstnanci věznice vrátí zpátky na zámek Bečov nad Teplou. To, co jsme teď viděli, byla, řekl bych, rarita mezi zdejšími výstavami. Já vám ale rád představím
raritu mezi poutníky tady na Velehradě. Troufnu si říct skutečně živou raritu. Je to pan František Sněhota, který za pár dní oslaví 75 let. Na tom by nebylo nic tak zvláštního, kdyby to ovšem nebyl nejstarší účastník letošní cyklopouti, tedy jeden ze asi 3 desítek cyklistů, kteří sem na Velehrad právě dnes dorazili až ze Soluně. Dobrý den, pane Sněhoto, jak se vám jelo? Dobrý den, tak jelo se mi výborně. Cesta byla teda ze začátku namáhavá, přejeli jsme teplé počasí, bouřky, větrné počasí, ale dojeli jsme ve zdraví a šťastně. Kdy a kde vám bylo nejhůř? Jistě takové chvíle nastaly. No, nejhůř bylo, když jsme jeli přes Makedonii, kde bylo 43 stupňů asi. Tak to bylo takové dost obtížné, ale pak už to bylo v pohodě. Já řeknu, že vy jste v Soluni sedli na kolo, pokud se nemýlím, 19. června. Od té doby jste jeli každý den, denně jste v průměru ujeli asi 100 kilometrů, ale byla tam i etapa, která měla kilometrů 160. Proč jste to všechno konkrétně vy podnikl? No, my jsme tu 160, 170 najeli, ještě jsme jeli na Čaštín, na poutní místo, kde často rád jezdím. Stálo to za to? Šel byste do toho znovu, když víte, co to obnáší? No určitě bych šel znovu. Týden si odpočinul a jel bych tak zase znovu. Moc krát děkuji, přeju pevné zdraví a moc gratuluji k tomu výkonu. Děkuji a přeji hezký pobyt tady na Velehradě. Já se obrátím zpátky k divákům. Vraťme se k programu cyrilometodějských oslav a taky k jejich odezvě ve světě. Ty oslavy neznamenají jenom pohled do minulosti, ale dívají se taky dopředu, do budoucna a je možná překvapivé, jak často se tady člověk může setkat s moderními technologiemi. Internetové stránky velehradského setkání hlásí přístupy z celé Evropy. Dny lidí dobré vůle v síti cílí i na mladší generaci. Profilem na Facebooku. Podle organizátorů v dnešní době nutnost. Svatý otec papež František má své twitterové stránky, jako komunikuje tam s lidmi, se svými příznivci, přáteli a tak dále, tak si myslím, že to přirozeně patří do takové té velké množiny promo celého projektu. Charitativní projekt Adopce na blízko mohou poutníci podpořit koupí balónku. Z toho si přes chytrý telefon načtou kód a balónek zaregistrují. Potom už mohou čekat, jestli vypuštěný balónek někdo najde. Zaznamená, kde přesně ten balónek našel a propojí to ty 2 lidi, kteří ten balónek vyslali a přijali. Zároveň celá ta aplikace bude sledovat, kolik balónků bylo celkem vysláno, kolik jich bylo nalezeno, kam doletěl balónek nejdál. Na Velehradě si přechodné stanoviště zřídili i jihomoravští radioamatéři. Během cyrilometodějských oslav chtějí uskutečnit až 1000 spojení s kolegy z celého světa. Oscar Lima 863 Charlie Mike. This is special station from Czech Republic from city Velehrad. Zatím žádná jakoby kuriózní země tam není. Je to opravdu po celém světě, ať je to Severní Amerika, Afrika, Evropa, víceméně i část asijského Ruska i třeba z Japonska. O zážitky z Velehradu se světem dělí i samotní poutníci, hlavně mobilními telefony a přes internet odeslanými momentkami. Ondřej Schneider, Česká televize. Já dodám, že celý program dnešního večera lidí dobré vůle přinese v přímém přenosu Česká televize. Ta bude živě vysílat taky slavnostní bohoslužbu v pátek dopoledne. Obojí nabídne program ČT2. 1150. výročí příchodu věrozvěstů a jejich odkazu se budou věnovat i 3 dokumenty, na kterých se Česká televize podílela. Oslavy na Velehradě budou i jedním z hlavních témat dnešních událostí. Začínají v 19 hodin. Je to 1150 let, co přišli na Velkou Moravu, aby tu šířili křesťanství ve staroslověnštině a písmo hlaholici. Oslavy výročí věrozvěstů Cyrila a Metoděje vrcholí na Velehradě 2 dny lidí dobré vůle. Pořadatelé čekají až 50 000 poutníků. Na místě je Jakub Železný. Jakube, mnozí příchozí mají v nohách spoustu kilometrů, té cestě obětovali hodně sil. V jaké náladě, v jakém rozpoložení přicházejí? Marcelo, dobrý večer tobě i divákům událostí z místa, které je s tou cyrilometodějskou tradicí u nás spjato asi nejvíc, tedy z Velehradu. A také konec konců je i srdcem těch letošních oslav. Té tvojí otázce, já myslím, že vzhledem k tomu, že počasí přeje, vzhledem k tomu, že dnešní koncert, který je hlavním bodem programu, slibuje velký zážitek, tak poutníci přicházejí. Ta
prostora tady před bazilikou se pomalu zaplňuje a přicházejí, myslím, ve velmi dobré náladě. Kromě poutníků jsou tady pochopitelně už i oficiální hosté, nejvyšší představitelé státu. Krátce před 19. hodinou přijel i prezident republiky Miloš Zeman. Je tu i nově jmenovaný premiér Jiří Rusnok, je tady třeba i šéfka sněmovny Miroslava Němcová, takže je možné, že kromě témat cyrilometodějských tady politici povedou i debaty ryze politické. Ale zpátky k tomu, co se tady bude dít, jak už jsem říkal, dnes večer velkolepý koncert a jinak dvoudenní oslavy. Oslavy, na které se organizátoři vzhledem k tomu kulatému výročí chystali 2,5 roku. Poutní místo Velehrad. Tak toto vypadalo dnes ráno. Poslední přípravy stánkařů, poslední zkouška před večerním koncertem. Je poledne, nádvoří před bazilikou je zatím téměř prázdné. Na večerní koncert a zítřejší mši je ale zaplní poutníci. Očekávaná návštěvnost 50 000 lidí. Jsem měl takovou delší cestu a jsem šel pěšky z Bystřice nad Pršovem. Počasí je skvělé, akorát hrozně horko. 14. ročník Dnů lidí dobré vůle v číslech. 300 většinou dobrovolných organizátorů, 100 toalet, 40 stánkařů, 10 pouťových atrakcí. Přicházejí lidé i jiní než ti, kteří přijdou na bohoslužbu. Bohužel už jsme dlouhodobě plní. Co se týče tohoto svátečního termínu, tak ten byl vyprodán 2 roky dopředu. Dnes obvyklá odpověď okolních hoteliérů. Volno je zatím ve stanovém městečku, ale i stany rychle přibývají. Jana Matušková z Blatničky proto s přáteli přijela už předpolednem. Aby jsme si radši chytli místa, kdyby náhodou tady už bylo plno. Mohlo by být, komentoval v dubnu papež František pozvání na Velehrad. Nakonec nepřijel. Místo něj přistál na místním fotbalovém hřišti vrtulník s papežským legátem. Mluví italsky a chorvatsky. Zítřejší kázání ale povede v češtině. Filip Zdražil, Česká televize, Velehrad. No a hostem je teď živě Dominik Duka, arcibiskup pražský a primas český. Přeji vám dobrý večer, vaše eminence. Dobrý večer. Dobrý večer. Cyril a Metoděj přinesli na naše území jednak křesťanství, ale také vzdělanost. Dá se to vůbec oddělit? Je něco z toho pro vás důležitější, nebo jsou to spojité nádoby? Jsou spojité nádoby, protože neexistuje víra bez rozumu a rozum bez víry a to, myslím, je i určitá deviza do budoucna. A pokud jde o dnešní odkaz Cyrila a Metoděje, není to už opravdu živé výročí, takové, které by ještě mělo nějaké pamětníky. Je to 1150 let. Přesto ale český stát si vetknul tohle výročí do svého štítu, protože je to státní svátek. Přesto se prostor s bazilikou plní. Jak vy tohle vnímáte? Já myslím, že je to skutečnost Moravanů, kteří jsou velmi příjemní a přijali Cyrila Metoděje za své. Je to vlastně hlavní oslava, největší oslava cyrilometodějská vůbec v Evropě a můžeme říct i ve světě, protože ten odkaz Cyrila Metoděje živí v Kanadě, ve Spojených státech i v Latinské Americe, jak z hlediska náboženského, tedy křesťanství, tak ale z hlediska kulturního. A víme, že to je celý Balkán, je to Ukrajina, je to Rusko, ale je to i Kanada, Spojené státy, Argentina. My jsme v reportáži slyšeli tu debatu o možném příjezdu papeže Františka na tyto oslavy. Upřímně, v jaké fázi vlastně bylo to pozvání a v jaké fázi byla ta možnost, že by jeho svatost přijela? Tak víte, ta změna odstoupení Benedikta XVI. Pro nás byla nová. Já jsem v okamžiku, kdy jsem gratuloval nově zvolenému papeži, předal cyrilometodějskou medaili, pozval jsem ho 4krát, následoval pozvání pana ministra zahraničí Schwarzenberga, pana velvyslance Vošalíka, ale definitivní rozhodnutí papeže bylo, že jako na začátku nového úřadu pojede až do Brazílie na setkání s mládeží. Čili máme zde chorvatského, zagřebského kardinála Bozaniče, který nám připomíná kooperaci s Chorvatskem v 19. i 20. století, Štrosmajerovo náměstí v Praze, Plečník, Slovinec, ale je to také slovanský svět, takže je to taková jako dobrá devíza pro další spolupráci. Vaše eminence, děkuji vám za rozhovor, děkuji pěkně. Já děkuji taky pěkně. Dobrý Tolik večer. tedy živě v událostech Dominik Duka, český primas. No a teď ještě pár snad dobrých rad od České televize, protože hlavní nápor návštěvníků se očekává až zítra. Organizátoři ujišťují, že se sem autem všichni dostanou, ale své vozy, že budou muset odstavit na odstavných plochách.
důležité upozornění pro řidiče. Velehrad bude pro auta bez této povolenky od dnešních 17 do zítřejších 17 hodin nedostupný. Ideální parkoviště bude tady, na obchvatu Starého Města. Zbylé 3 kilometry mohou poutníci využít kyvadlové autobusy, anebo jít po svých. Koneckonců finále poutní stezky nepostrádá půvab. Vůbec nejjednodušší to budou mít s dopravou cyklopoutníci. Ti mohou letos poprvé využít nepřetržitě hlídaného parkoviště. Žádná další omezení se poutníku netýkají. Ani duchovní zážitek by poutníky neměl připravit o obezřetnost. Vydlážděné nádvoří doslova žhne. Na přímém slunci je kolem 40 stupňů Celsia a podobně má být i zítra. Žádný poutník by proto neměl zapomenout pokrývku hlavy a dostatek tekutin. Jestliže o zdraví poutníků budou dbát desítky lékařů, tak o jejich bezpečnost stovky policistů. První mše svatá začíná na Velehradě už je zítra po rozednění. Josef Kvasnička, Česká televize. Dodejme, že hlavním bodem toho dnešního programu, nebo zopakujme, bude koncert, který začíná už v 19 hodin a 30 minut a diváci České televize se na něj budou moci podívat na Dvojce od 20 hodin večer. A jinak ten hlavní zítřejší program začíná první mší už v 6 ráno. Ta nejdůležitější potom začne v 10:30 a i tu nabídne Česká televize na Dvojce v přímém přenosu. A existuje i řada doprovodných velmi zajímavých akcí, třeba odpolední koncert vojenské a policejní hudby. A na Velehradě vyvrcholí oslavy 1150 let od příchodu slovanských věrozvěstů Cyrila a Metoděje na Velkou Moravu. Dopolední poutní mši odsloužil papežský legát a záhřebský arcibiskup Josip Bozanič, který na Velehradě zastupuje papeže Františka. Mezi oficiálními hosty byl i prezident Miloš Zeman. V jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pokoj Kristu, ať je s vámi. Bohoslužbu sledovala i Gabriela Sluštíková. Gabrielo, kolik lidí na ní dorazilo? Tak nakonec ty předpovědi organizátorů se zřejmě vyplnily. Samozřejmě ty počty věřících poutníků, ale i těch nevěřících, kteří sem na Velehrad zavítali, nikdo zatím nepočítal. Nicméně je už teď jasné, že předčili loňské i předloňské ty předchozí ročníky. Vždycky sem přicházelo zhruba 25 000 lidí. Letos se první odhady říkají kolem 50 000 lidí. Samozřejmě nebude to rekord, protože před více než 20 lety, když jsem zavítal papež Jan Pavel II., tak tady bylo několik stovek tisíc návštěvníků. Papež František sice na Velehrad nepřijal, ale napsal poutníkům dopis. Co jim vzkázal? Papež František věřícím vzkázal pozdrav především a požehnání. Zároveň vzkázal, aby věřící znovu objevili tu svoji vnitřní sílu mezi evangeliem, posláním církve a svou kulturní identitou. Podle něj cyrilometodějské výročí nabízí příležitost nejen věřícím, ale celému národu, aby prohloubil mravní dědictví, které má svůj původ v neúnavném působení právě bratří Cyrila a Metoděje. František také ve své zdravici připomněl, že křesťanství bylo vždy zdrojem naděje a síly v obnově, zejména v nejtemnějších a nejtěžších dobách. Na jeho zdravici navázal také papežský legát Josip Bozanič, který mimo jiné připomněl přátelství mezi Čechy a Chorvaty a právě jak je důležité, že chorvatskou kulturu ovlivnili čeští velikáni, bez nich by prý chorvatská kultura byla ochuzená. A připomněl také důležitost společných míst pro setkání Čechů a Chorvatů. Gabrielo, díky. A já dodám také to, že včerejší benefiční koncert ve Velehradě vynesl téměř 2 miliony korun. Lidé přispěli dárcovskými SMS a sponzorské dary věnovali i některé společnosti. Výtěžek je 2krát větší než loni. Peníze se rovným dílem rozdělí 3 předem vybrané neziskové organizace. Jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pokoj Kristu, ať je s vámi. 40 000 poutníků se zúčastnilo slavnostní mše na moravském poutním místě Velehrad. Ten lidová tradice spojuje se střediskem Velké Moravy, na kterou před 1150 lety přišli Cyril a Metoděj. Tento den je také dnem státního svátku, protože příchod svatých Cyrila a Metoděje položil státnost jak České republiky, Slovenské republiky,
a je zapsán i do státnosti zemí Visegrádské čtyřky. Papež František sice nepřijel, věřící před slavnostní mší oslovil alespoň dopisem. Vzkázal jim, aby opět zhodnotili své křesťanské kořeny, na kterých je možné budovat společnost posilující toleranci a solidaritu. Podle papeže by mělo duchovní dědictví bratrů ze Soluně probudit v občanech Česka touhu po vzájemném setkání a otevřenosti. K tomu lidi vyzval i olomoucký arcibiskup Graubner. Využijeme této příležitosti a společně prosme o dar vzájemného porozumění a spolupráce při budování lepší společnosti na základech Kristova evangelia, které nám tak srozumitelně hlásali solunští bratři. Misie slovanských věrozvěstů položila ve druhé polovině 9. století základy českého státu. Cyril a Metoděj přeložili biblické a liturgické texty do srozumitelné řeči a upravili pro slovanskou řeč písmo. Vytvořili i světský a církevní zákoník. Oslavy celý den sleduje i Gabriela Sluštíková. Gabrielo, dobrý den. Řekni nám, jak zástupci církve hodnotí letošní Dny lidí dobré vůle ve Velehradě. Dobrý den, tak já jsem mluvila s arcibiskupem Janem Graubnerem a ten je z průběhu oslav doslova nadšený. To je přesto, že samozřejmě všechny tady mrzí, že papež František nakonec nedorazil, nicméně poslal za sebe adekvátní náhradu papežského legáta a záhřebského arcibiskupa Josipa Bozaniče. A i když Dny lidí dobré vůle vyvrcholily tou dnešní slavnostní mší dnes dopoledne, tak pro biskupy slavnost ještě zdaleka nekončí. Zítra je čeká velká konference a blíž k jejímu programu teď už sám arcibiskup Jan Graubner. Začátek konference bude ještě tak trošku slavnostní, protože zůstává s námi ještě do zítřka papežský legát, takže trochu vyměníme zkušenosti a pohledy život církve v Chorvatsku a u nás. No a pak nás čeká jako vždycky v červenci tak trošku uzávěrky všeho toho z minulého roku. Ve Velehradě vrcholí největší církevní oslavy roku, kulaté výročí příchodu Cyrila a Metoděje na Velkou Moravu. Slavnostní mši před bazilikou dopoledne sledovali desítky tisíc lidí a mezi nimi i kolega Jakub Železný. Jakube, jak to dnes ve Velehradě vypadalo? Dobrý večer od této velehradské galerie svědců. Na Velehradě, troufám si tvrdit, se všichni poutníci hlavně při odchodu shodovali, že se oslavy cyrilometodějského příchodu opravdu vydařily. Pokud jde o množství lidí, to je vždycky při podobných událostech trošku sporný údaj, protože organizátoři většinou tvrdí jedno číslo, policie třeba druhé. Je tomu tak i tady. Organizátoři mluví zhruba o 60 000 účastnících, policie má číslo někde kolem 45 000. Ale myslím, že to není to nejpodstatnější. Podstatné je opravdu to, že oslavy se vydařily, počasí přálo, takže lidé si to tady doslova užívali. Mimochodem, ta hlavní poutní mše začínala až v 10:30. Česká televize ji nabízela i v přímém přenosu, ale prostranství tady před Velehradskou bazilikou se zaplňovalo už od brzkých ranních hodin. Tisíce poutníků, jejich cíl Velehrad. 8 hodin ráno. Někdo spěchal rozjímat do stínu baziliky, druhý ještě ke zpovědi. Jezdíme sem každoročně. To je pro každého křesťana důležité, ne? Chtěl bych vám promluvit ve vašem krásném rodném jazyce. Omluvte, prosím, moje chyby. Jeden z jeho seminaristů je chorvatský Čech, tak mu celé kázání přeložil, naučil ho. Osobní papežský vyslanec odsloužil celou liturgii v češtině a přečetl poutníkům i poselství papeže Františka. Právě účast hlavy katolické církve byla dlouho ve hře a měla být vrcholem oslav. Všechny vás zde shromažděné ze srdce zdraví a žehnávám. Velkou zvláštností bohoslužby bylo propojení sboru a filharmonie uvnitř baziliky a mše na nádvoří před bazilikou bez přímého vizuálního kontaktu. K souladu museli stačit monitory. Srozumitelné písmo, jazyk, světský i církevní zákoník, ale i základy politiky, diplomacie nebo hospodářství. To vše je už 1150 let spojováno právě s misí svatých Cyrila a Metoděje. Právě tito dva pokorní lidé
založili to, čemu se říká historická paměť národa. Dusné počasí potrápilo všechny. Děti, oficiální hosty a hlavně starší lidi. Velehrad má 1300 obyvatel. Dnes v něm korzovali desítky tisíc lidí. Policie ohlásila jen drobné problémy v dopravě, ale žádný trestný čin. Josef Kvasnička, Česká televize. No a hostem teď v Událostech živě z Velehradu je expert na církevní dějiny Jaroslav Šebek. Pane docente, přeji dobrý večer. Dobrý večer. O významu Cyrila a Metoděje se mluví v posledních dnech prakticky ze všech stran, ale platilo to vždycky nebo jinak? Od kdy platí, že Cyril a Metoděj jsou pro české dějiny takhle významní a uznávaní? Tak byly tady pokusy hlavně v době už 11. století, v době svatého Prokopa, zkřísit tuto ideu, pak za Karla IV., ale skutečně ten hlavní restart nastává v roce 1863, kdy se teda zaprvé mění svátek na 5. července a současně tato tradice se stává tradicí výrazně národní, která přesahuje jenom ten konfesní rámec. To je, myslím, ten nejdůležitější moment. Vy právě o tom mluvíte, že ten konfesní rámec to přesahuje, to je u nich určitě velmi výjimečné, ale navíc nejsou to osobnosti, které by respektovala jenom římskokatolická církev. No právě v tom je ta unikátnost této tradice, protože se k ní hlásí pravoslavná církev, katolická církev a velice výrazně se k ní hlásí i papežství. A právě tohleto všechno se tady najednou začíná vařit v takovém pomyslném kotlíku právě od poloviny 19. století a je zajímavé, že takovým naprosto přirozeným centrem se stává hlavně Velehrad, i když se právě traduje, že zrovna v těchto místech svatý Konstantin a Metoděj tedy nepůsobili. Ale ta tradice je tak silně zakořeněná s tímto místem, že v podstatě vlastně až do současnosti při vyslovení této tradice okamžitě naskočí slovo Velehrad. Když je řeč o tradici a o Velehradu, tak jedna osobnost, která je s tímto místem velmi spjata, se brzo dočká svatořečení. Právě dneska totiž Vatikán oznámil, že papež Jan Pavel II. Bude svatořečen. A když mluvíme o Velehradu a právě o této hlavě katolické církve, no tak musíme připomenout jeho historickou návštěvu z jara roku 1990. Právě tady na Velehradě vítal ho 500 000 návštěvníků. Bratia a sestry, toto je den, který učinil Pán. Nabývá zvláštního významu na místě, na kterém se nyní setkává. Jeden z nejslavnějších okamžiků Velehradu. První návštěva Jana Pavla II. V Československu jen půl roku po pádu železné opony. V Česku pak byl oblíbený pontifik ještě dvakrát, naposledy v roce 1997 v Hradci Králové. Jan Pavel II. Se otevřel světu a ten se otevřel jemu. Navštívil 129 zemí, mluvil 11 jazyky. Po celou dobu v čele katolické církve si zachoval svou skromnost, jako ve své první papežské větě. Anche non so se potrei bene spiegarmi nella la nostra lingua italiana. Získal si srdce věřících i ateistů, bořil letitá tabu, vstoupil do mešity a synagogy a omluvil se za hříchy katolíků z minulosti a třeba i za popravu Jana Husa. Když v roce 2005 zemřel, věřící křičeli Santo subito, chtěli ho okamžitě svatého. Už v roce 2011 byl blahoslaveným. Francouzská jeptiška se zázračně uzdravila, prý díky jeho nebeské přímluvě. Pak už byl potřeba jen jeden zázrak, potvrzený komisemi a tento týden i současným papežem. Modlitba k Janu Pavlu II. Spasila ženu z Kostariky, kterou lékaři poslali z nemocnice domů zemřít. ¿Por qué desapareció sin tratamiento quirúrgico o endovascular? Pues yo nunca le encontraba la explicación. Ze všech papežů svatořečil nejvíc smrtelníků právě Jan Pavel II. Teď bude sám svatý. Datum ceremonie Vatikán ještě neprozradil. Nejspíš to ale bude také rychle. Možná už na podzim. Katarína Fobošová, Česká televize. Pane docente, tady za námi ten obrovský kříž připomíná právě návštěvu Jana Pavla II. Konec konců je na něm přímo jeho osobní znak. Je to místo, odkud tehdy kázal. Ale k tomu svatořečení není to přece jenom poněkud rychlý proces. Svatořečení většinou vnímáme, že se týká lidí, kteří zemřeli daleko dřív než Jan Pavel II.
Je to naprosto unikátní, protože v moderní historii je to nejrychleji svatořečený papež a řekl bych, že vlastně trošku je to i zvláštní z toho hlediska, že zatím ještě stále neutichly diskuze, které se týkají této hlavy katolické církve. Připomeňme si, zemřel v roce 2005 a v podstatě stále ještě má řadu odpůrců, kteří poukazují buď na jeho konzervativní smýšlení, nebo tedy zase na druhé straně na jeho liberální sklony. Děkuji vám za rozhovor. Já taky děkuji za pozvání. Zpátky na Velehrad, tedy zpátky k tomu, co se tady odehrávalo dnes, respektive dnes a včera. Poutníci, kteří sem přijížděli, byli, dá se říci, všech věkových kategorií. Zdaleka nejen lidé středního věku. Bylo tady obrovské množství mladých. No a pro ně byla připravena i jedna novinka, známá spíše třeba z filmových festivalů, jako je ten karlovarský. Mám na mysli Stanové městečko. 5:30 ráno. Stanové městečko se probouzí do svátečního dne. Vstává taky Jan Škola s přáteli. Přijeli z Uherského Hradiště. Je to 1150 let, výročí svatého Cyrila a Metoděje od příchodu sem na Velehrad, tak proto jsme sem přijeli. Po ranní bohoslužbě míří část skupiny předčasně domů. Jan s partnerkou Aneškou zase na cyrilometodějskou výstavu. To vypadá, kdyby hrál ping-pong. Pod bazilikou mezitím vrcholí přípravy na poutní mši svatou. V 10 dopoledne je už nádvoří plné lidí. Mladý pár z Uherského Hradiště nechybí. Extrémně hodně lidí a proto jsme si vybrali tady takové strategické místo více vzadu, na trávníku, kousek od kašny. Výhled přes tisíce hlav už tak dobrý není a jsou proto odkázáni na velkoplošnou obrazovku. Otče kardinále, vítejte u nás. Po mši ještě několik minut ve frontě na toalety a občerstvení ve stánku. Účet za dnešní návštěvou Velehradu 90 korun za 2 langoše, 25 za limonádu, perníkové srdce stálo 50 korun. 2 hodiny odpoledne, Stanové městečko řídne, mizí i stan Jana Školy. Co za rok přijedete zase? Tak snad to vyjde, jezdíme sem každý rok. Filip Zdražil, Česká televize, Velehrad. Od zítřka se Velehrad vrací ke svému běžnému životu, budou tu běžné bohoslužby a mimo jiné také jedna přece jenom zvláštní událost, zasedání České biskupské konference. Řešit bude třeba i církevní restituce. To je duchovní událost. Chtěl bych vám promluvit ve vašem krásném rodném jazyce. Omluvte prosím moje chyby. Srdečně vás všechny zdravím. Bože, ty jsi poslal našim predkům svaté Cyrila a Metoděje, aby jim hlásali evangelium slovanským jazykem. Pozdravte se navzájem, pozdravím pokoje.
Tělo Kristovo. Tělo Kristovo. Já nevím. Tělo Kristovo. Ano. Tělo Kristovo. Tělo Kristovo.